Wait, lidi, co se zase děje? Ah, jasně, my jsme dneska zase cestovali časem. Lidi, vítejte u dalšího pokračování z dalšího time travelu, čužta, to tady máme zase naší krávu. Kde je Robutek? Trošičku reálně nechápu, kde máme dneska Robutka Maki. Bohužel Makina teda nějak asi zmizela. Jinak dneska lidi, teda jsme zase, koukejte, cestovali časem, ježišmarja, už hořím ty kráso. No ale lidi, kam jsme se dneska dostali? Vypadá to, že jsme na nějakém divokém západě. No ale to je trošičku tak víc pozitivnější, protože jsme se dostali zase trošičku dál v časové linii tam, kam bychom chtěli, že jo? Nicméně jsem celkem zvědavý, co se dneska bude dít tady v tom divokým západě a vůbec celkově, jo, kravka za náma hezky krásně jde a koukám, že nám zůstalo z minule krásně ten opečenej, no, proč jsem teď chtěl říct, kam, opečenej pstruh. Opečenej pštros, lidi, jo, prostě nevím, proč mě napadl pstruh, ale to je jedno. No, nicméně, dneska teda můžeme se teda vrhnout tady do dalšího našeho krásného dobrodružství, takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, a když to bude prostě klasicky přes 800 likeů, bude to prostě já nevím dneska vůbec mluvit. Krásný. Takže prostě paráda, ano, pojďme se mrknout tady na to, co se teda tady reálně bude dít, protože tady vypadá to, že máme nějakou ženskou, která má na sobě úplně krásný kovbojský klobouk. Vypadá velmi, velmi dobře. Pojďme se k tomu vrhnout. Jmenuje se Dakota, ta holka. Nechci nic říkat, ale Dakota je většinou jméno holky v nějakém kovbojském filmu, který prostě, já nevím, jak to říct, většinou je to nějaká romantiárna. Nevím, proč prostě mám takový blbej dojem vždycky. Nicméně ona nás tady teďko vítá, takže skvělý. A že na sobě nemáme žádný klobouk, takže si ho má právě dát na sebe. A koukám, že mám dokonce i Iron věc na sobě, tak počkej, to si na sebe necháme. A kam ten klobouk? Ten klobouk, tak ten je mega hustý. A ona nás teda Dakota chce teda, koukám, že přivítat s šerifem. Prej nás teda teďko šerif tam asi bude vítat. A prej, že nám to přeje nějaký jako dobrý štěstí a podobně. Nicméně teda já nemůžu tu Dakotu najít, kde nás teda jako vítala, protože tady je Dakota. Dobře, počkej, proč ta ženská vypadá trošičku jako z příběhu hraček, ta, co má to laso, chápem se, trošku tak vypadá. No nicméně tady tohle je ten salon a to je ta Dakota, která nás tady teda jako měla přivítat s nějakým tím šerifem, jenže šerif teda nikde, to je fakt jako úžasný. A nicméně nám ještě tady potom napsal, že tohoto město je prej, se jmenuje Dusty Creek. Zajímavý jméno, prostě takový jako normální a pohoda. Dobře, tak pojďme teda do salonu, OK, máme tady nějaký týpky a počkej, pick up Jeremiah, cože, koho mám sebrat, počkej, já ho mám sebrat, tohohle týpka, anebo toho druhého týpka, počkej, prej pravý tlačítko nějak, nebo cože to, kámo, počkej, nebo koho mám teda sebrat, počkej, left control a right click, týpka jsem sebral a mám ho teda prej odnes do nějakého pokoje nahoře, to je, jestli tam bude na nás nejčekat čekat nějaká ženská, tak to, ježišmarja, to jsem nechtěl, tak to nebude moc jako docela jako, no, zajímavý, no, chápem se, jsme do jakého pokoje, ale prej, že jeho pokoj je ten nejmenší, co může být, no ale tak to mi řekni jako sakra, jaký je, protože tady jsou strašně mrňavý a jako jeden z nich to musí být, jo, takže počkej, schválně, otevřu si dveře třeba tyhle ty a dáme ho třeba sem, aby se neřeklo, ha, jo, dobrý, tak to je ten správný, tak to je docela fajn, hele, teď se beru nějaký věci, on si dost divně lehnul, dobře, a ještě nám za to poděkoval, takže on si strčil hlavu tady do čestky a opět ještě nám děkuje, no tak, jo, pohodě, užívej si to tam, když se ti to líbí, tak prostě proč si to neužít, že jo, dobře, a za to jsme dostali teda, koukám, checklist. A počkej, to je šerif tohoto, jo. Počkej, vypadá to, že tohoto je fakt šerif. Why not? Dobře, takže od šerifa jsme teda dostali právě nějakou knížečku. V té knížce teda máme nějaký questy 3, který máme prej udělat v tomto městě. Máme pomoc Winstonovi na železniční stanici. Máme pomoc Cassidy v nálevně? Počkej, to je hotel nějaký. A pomoc Billimu ve stájích, jasně. Takže tady toto vlastně v podstatě ani nemusím ani jako nějak jako extra číst, si myslím. Jo, počkej, jo, musím, on tam píše, že prej ho máme potom navštívit protože prej ho mám navštívit potom ve vězení, až tyhle ty věci doděláme, takže jo, možná trošičku jsem to dobře jako měl asi přečíst, nevadí, nicméně pojďme najít teda ten zbytek věcí, co máme přesně udělat. Tady nejspíš máme stáje, to je ta ona, ne, nebo to nejsou stáje, dobře, má se trošku bugla už zase, já si myslím, že tohoto jsou stáje, ale nebo to bude být něco i jiného. Nicméně tam máme, koukám, nějakýho týpka s kolem
Boltem, tak to je mega hustý. Wow, teď já si musím říct, že se mi ten divoký západ líbí. Musím říct, že je docela jako hustě vybarvený, jako hustě udělali takovýhle městečko, teda to se mi fakt líbí. Jinak ty stáje jsou asi nejspíš tady. Tevon? Anebo taky ne? Ježišmarja, ne, kámo, tak to je nejvíc. To je nejvíc, já můžu sedět tady na hračce s koněm, no, tak to je fakt skvělý. Tajta? Ne, stále si s ní nemůžu pokecat. Jak se že přesně jmenuje? Billy Near Stables. Tak počkej, tak to bude tenhle ten týpek? Já jako nevím, kde najdu jako Billyho, že jo? Ne, tenhle ten, to není taky Billy. Kámo, tak kde je Billy? Kde najdem Billyho? Tohle je fakt úplně takový, já nevím, jako dost na prd teda, jako abych se přiznal. Tady nemáme nic, koukám. Jako, můžeš mi říct, proč jako tam není nikdo? Když tam jako má někdo bejt? No chápem se, nebo to možná bude postupně ty questy, nikdy nevíte. Takže pojďme se mrknout teda asi nejspíš sem, to je tady nějaká ta železniční stanice. To je ten Winston, kterýmu máme asi spíš pomoct. A I could use a hand, can you load 6 piles of coal? A počkej, takže máme teda dát 6 nějakých jo, koulů, tak to máme asi nejspíš dát, ježišma, to jsem nechtěl, že to mám dát prej do toho vlaku. Dobře, není podle mě problém, takže stačí takhle dát vždycky shift a pravým tlačítkem to tam takhle položit. Takže takhle to tam hezky hodíme, teda nechci říct, a ta kráva se nám tam trošičku teda jako plete, jak tady furt neustále stojí, jak no, nechci nic říkat, co. Nevadí, že jo, ale tak to se dá dělat. Dobře, máme tam 3. Ještě musíme najít někde 3 další. A ty myslím, že byly někde na začátku, pokud se nemýlim. Nebo někde to tady, jasně, tady máme jeden. Takže po městě asi nejspíš budou rozházený tyhle ty kouly. Jo, tady máme druhý a třetí ještě budu muset někde najít. Tak, paráda. Tak super, ještě potřebuju jeden. Takže ten musíme teda někde sehnat. Nevím, kde teda to akát sežene, možná to bude někde ve městě, možná jsme to už někde viděli, možná ne. Já si myslím, že už jsme to někde viděli. No já si samozřejmě, že jo. Víte to, krásně to už máme, krásně jsme to hezky sebrali. A já doufám, že se mi potom teda nějaký ten quest potom zase přečte, jakože budu mít nějaký další quest dostupný, protože nechce se mi to tady teďko hledat, jak neberu. No chápem se, hele, tak. Well done, thanks partner, now skedable, co? Nevím, co sakra to jako řekl. No nevadí, máme teda jeden quest hotovej. Vidíte to? Tady sám to krásně odfajfkovalo. Takže paráda. Teď máme pomoc Cassidy v tom hotelu, at the inn. Pojďme se mrknout, jestli to nebude třeba někde tady, ta inn, no chápem se. Počkej, tohoto je vězení, jasně. Tady máme toho šerifa. Tohoto, co to jako je, kámo? Počkej, to je kostel, aha. Tak tady teda asi nemáme podle mě dělat vůbec nic, tady máme hezkou farmu, to vypadá pěkně. A možná bude teda něco tady, třeba, já jako nevím, možná tady? Ne, tady nemáme vůbec nic, kompletně vůbec nic. Kde by mohl být ten hotel? To mi jako sakra řekni. No ale tady to nikde zobrazený není. To je úplně totálně na prd, tady jsou ty stáje. Pojďme mrknout se na ty stáje. Ne, se mnou furt nechceš mluvit, takže tady nic. Tak kde je ten hotel? Tak to bude tady? Nebo to vypadá spíš, já bych řekl, že to je nějaká knihovna teda jako spíš, ale jestli to bude in. No jasně, no, to je taky Cassidy, no, tak dobře, no. I don't have any work for you, but can come follow my shooting range? Počkej, já jí mám následovat, jo. Ona mi dá do ruky zbraň a já prej si můžu vyzkoušet střelbu. No tak pojďme na to, pojďme to vyzkoušet, to bude hodně hustý. Takže, tady? Jo, tady, kámo. Oh, revolver, pojď mi, kámo. Oh, pěkně. A máme dostat všechny tyhle ty targety. Pěkně. Počkej, dobrý, on to musí teda na mě vždycky jako útočit takhle, jo? Nebo jakoby jít to po mně, chápem se. Dobrý, já si budu muset asi přebít. Počkej, co to z něho vypadlo, kámo? Co to sakra bylo, nevím. Dobrý, ještě, jo, on to automaticky si přebí? Teda alespoň mi to tak přijde, že se to vždycky automaticky přebí. Divný. Nicméně necháváme si teda Colt, což je docela cool. Já se radši nechám teda tady, abych se přiznal. A you can keep the gun, we've got lots around here. Jasně, že bys si tu zbraň můžeme nechat, že jich tady mají hromadu. Takže na to jsem celkem rád. No a pojďme teda mrknout se teda na ty stáje, protože v těch stájích to by mě celkem zajímalo, co tam teda jako budeme dělat. Dobře, tady ho máme, konečně se nám teda udělal ten quest. Hey fella, I got my 2 horses. Jasně, že možná. Počkej, cože? No prej mám jít snad do jiného města, pokud to chápu dobře. Ale můžeš mi sakra říct jako kudy? Počkej, mám si vzít teda koně. Ale tady tu teda nikam nemůžu. Takže jo, takže koně já si teda na 100% nevezmu. Ale já fakt nevím, jako co tím pádem máme dělat. Já jako fakt jako nevím, co mám jako v podstatě dělat, prej jako jestli, když budu mít prej cestu někam, tak jakože mu mám přinést všechny staky, ale já nevím, kam mám jít cestu, já, to je jako to nejhorší, já jako nevím, kam mám reálně jít, co mám v podstatě dělat, nějaký horsies mu mám donést, ale co to je to horsies, můžete mi to jako vysvětlit, jako já třeba fakt jako nevím, možná počkej, jestli fakt nemám jít někudy tudy, ne, tohle to horsí, ne, já fakt nevím, já už asi vím, co on má na mysli.
O cože je to ta horseshoe? O cože je to ta podkova, kámo? Na 100% to budou ty podkovy. Já prostě jsem nechápal vůbec, co po mně jako ten týpek chce, protože v češtině je jako podková, tak by mě reálně lidi nenapadlo, že se to v angličtině řekne horsey. To jako, to by mě fakt lidi nenapadlo. Takže konečně asi vím, co teda po mně chce a ježišmarja, to jsem jaksi nechtěl. Co s tím mám teď dělat? Takže prostě to budu muset někde najít po městě, no, prostě vždycky se to teda bude někde nacházet a prej, že jich má bejt kolem 8 jich má bejt. Počkej, ale v tom případě to teda jako, no teďko jsem tady jako přišel k těm věcem, čekal jsem, že to tam bude, a ono to tam teda není. Tak, teďko jsem trošku jako jaksi zmaten. Tak doufám, že teda jako další ty podkovy někde teda tady najdem, protože pokud ty podkovy teďko nenajdu vůbec, jako nikde, a to byla jediná podkova, kterou jsem v podstatě našel, tak jsme podle mě trošičku Ulzia, ale uvidíme, no, tady mám zase nějakou, no, krabici a v té teda taky nic není, tak trošičku jsem teda teď lidi zmatený, protože fakt jako nevím, jestli to jsem to teda pochopil dobře. Lidi, teď jsem tady u něj našel další jednu tu podkovu, takže stále potřebujeme jich ještě najít 6 a co jsem se tak teďko koukal, když jsem měl v ruce tady ten Staff of Guidance, tak mi to najednou z ničeho nic tady začalo takhle zeleně partiklovat, takže evidentně tahle ta stavka by nám měla pomoct v tom hledání, pojďme se teda, ha, tamhle, jasně, tak skvělý, tak tím pádem bychom tady měli mít někde další věc, ale teda, jo, tady byl šuplík, každý šuplík má, je svůj, nice. Ok, v tom případě máme teda 3 z 8, tak v tom případě musíme teda ještě teda hledat jako ty další, což by snad jako neměl být problém, hele, tady koukám, ale na tohle jsem teda pravým tlačítkem klikal, aha, fakt to jde jenom v určitým úhlu na to kliknout, protože já jsem na to klikal, říkal jsem si, kámo, prostě dík se tam nic neděje a prostě teď to funguje. Ok, tady mám teda další, koukám, že tady mám dokonce i pivo, což by bylo celkem super mít takhle, ale nevadí. Nicméně, já už bych viděl, že bych byl za chviličku i opilej. Tady jsme teda byli a kde bychom teda měli nalít dalších ještě, další 3. Dobře, tady máme teda taky, koukám, v tomhletom jednom, jasně. Ještě 2 musíme najít a to by si myslím, že nebude problém, když máme tady ten Staff of Guidance. Co jsem to tady teďko najednou, proč se mi to tady najednou vyhodilo? Počkej, tady by mohla být? Oh yes, a ještě jednu, kámo. Kde to sehnat? Prosím, řekni mi, že tady, a kámo, dělá si srandu, dík jsme tady u tohohle byli, vidíte to právě, aha, jenom fakt z určitýho úhlu, to si fakt dělá srandu, že jenom z toho úhlu a jinak to prostě nejde, ta hra mě nemá ráda, takže kámo, tady máš těch 8, vem si to a nic jsem za to nedostal, jo, takže díky moc, mám vlastně jenom ten revolver, když to tak vlastně vezmu, já jsem hrozně zvědavý, co se sakra stane teďko v té věznici, protože už to vidím, že tam určitě na 100% nějaký týpek teďko bude se snažit utéct a my ho budeme muset zastavit právě tím, že ho střelíme dozad. Prostě ho zradíme, chápem se. Takže kámo, jsem tady. Prej, poslední task. Take Lionel over there to my jail cell. Počkej, jakýho Lionela? Máme ho zase pick up note, ale já nevím, jako, jakýho Lionela? Počkej, tak to bude tady ten týpek? Co děláš, kámo? Opovaž se, beru tě. A mám tě prej dát někam na nějakou kozu. Takhle? A co furt mě flákáš, kámo? Já jako osobně nevím, kam teda ho máme dovést, jako teda, jako, abych se přiznal. A jede za náma? Ne, ta koza nedělá. Kámo, proč to teď nefunguje? Proč to teď nefunguje? Mám takový blbej den, že tu kozu asi bude muset takhle vést někam. Proč ta koza je teď nějak zabugovaná tam? To se mi jako moc nelíbí, ty kráso. Kozo, pojď prosím tě. Co tam blbneš? Vás tam prostě buguje lidi, nebo tam má prostě, má tam má bariéru? Já nevím. Mi neříkej, že to takhle nemůže nějak fungovat. Já to nechápu. Hele, tady by to možná šlo. Co kozičko, nechtěla bys? To by šlo, ne? Pojď sem, pojď za mnou. Já nevím, ta koza je prostě nějaká banavodratera, vidíte to sami, jak ona se prostě má celou dobu pohybuje, to je úplně šílený, ty kráso, takže nevím, co teda ta koza, teda co s tou kozou budem dělat, což na ten lead, by the way, ten lead je natáhlej, ty kráso, když bych ho pustil, tak úplně flakne přes čumák, na 100%, takže to v podstatě vidím tak jednoduše, že já pravým tlačítkem ho teda seberu, teda pokud se mi to samozřejmě podaří, kámo, nechci říkat, ale to se mi moc nelíbí, takže kámo, nevím, co mám teď reálně dělat, lidi, co se děje, ok, zkusil jsem to teda
teda lidi nějak tady napojit. Ale je to teda trošičku teda zvláštní, protože jak mám jak kozu, tak i koně, takže trošičku jako se divím, teda co se to tady sakra lidi děje. Fakt teďko reálně nevím, co tahle ta hráčko má jako, jak to říct, za úmysly, protože toto je fakt jako dost divný. A počkej, zkusíme to teďko takhle, jo, hele, sednul jsem si na koně a nic se neděje. Nic se neděje, ta koza ho prostě nepustí, ta koza je prostě zabugovaná a nevím, co s tím prostě mám dělat, lidi. Lidi, tak jsem teda tu kozu se mi podařilo takhle tady hodit krásně teda znova, protože jsem toho týpka prostě musel tady znova respavnout, nebo tu kozu jsem musel teda spíš respavnout, takhle to chápejte. A teďko tady vezmeme teda to lano, zkusíme vzít toho týpka a pojďme to tady takhle do nich natáhnout a prosím tě, pojď, kámo, teď už to funguje, díky bohu za to, že už teďko ho můžu krásně odvést. Nicméně tady by měl mít teda nejspíš někde nějaký ten, jak to říct, někde by tady měl být ten obrněný vagon, takže bychom se tam teda k tomu měli nějak teda dostat, doufám, že ta koza to může takhle projít. Kde je ten obrněný vagon? Nejspíš... Hele, nevím, já ten obrněný vagon teda nikde nevidím, teda nechci nic říkat, ale máme nějaký další týpka. Obrněný vagon, kámo, kde by to mohlo být? Fakt jako, nevím, nevidím žádný teda obrněný vagon teda. Což se mi teda moc nelíbí, protože nechci toho týpka jen tak prostě jako nechávat tady na svobodě přece jenom, že jo. To se mi nelíbí, takže to budu muset asi nějak obejít a doufat v to, že třeba tady ten obrněný vagon někde bude, nebo možná jestli to není ten klasický vagon, který byl tam vzadu na to uhlí, že bych ho tam taky šoupnul. A nebo je to tamhle ten vagon, vidíte ho? To, tam bychom možná mohli ještě dojít, to podle mě možná bude on, akorát mi řekněte, proč ten vagon je takhle daleko? To by mě jako fakt celkem jako zajímalo, teda nechci nic říkat, jo. Je to docela dost zvláštní a můžete mi sakra říct, proč tady na divokým západě mají najednou z ničeho nic pštrosy? Nejde trošku divný, že tady mají pštrosy, protože já mám takový blbej dojem, že na divokým západě lidi pštrosy neměli. No nevadí, tady máme evidentně místo, kam ho máme asi dát, takže tady ho dáme krásně do jailu. Nazdar, kámo. Tak, pojď sem, pojď kozo dovnitř. Pojď, hoď, hezky. Pojď dovnitř, říkám ti, pojď dovnitř. Já tě chápu, kozu, že nechceš dovnitř jako do jailu, ale prostě budeš muset. Prostě zapomeň. Hele, tak počkej, toho týpka tady takhle asi položím a zavřem. Paráda. I'll be back, your scum, my brother will find you and I'm sure it... Oh, wait, dobře. Prej nás jeho brácha najde, no tak no to jsem teda celkem rádně zvědavej, teda jako abych se přiznal, jestli nás teda najde, protože jestli nás najde, tak vytáhnu revolver a hezky ho zabiju. Takže parádička, máme quest za sebou, jsem za to spokojený, no pojďme tady k šerifovi a dá nám za to nějaký bonus nebo ne? Bunch of gunpowder down, good luck. On mi dal vylepšený gunpowder, dobře, nebo kompresovaný, chápem se, a ten máme teda dát asi nejspíš do toho stroje času a můžeme teda odcestovat zase do nějaký nový dimenze, tak uvidíme, jak to dopadne. A schválně, jestli tady na nás bude čekat ten jeho brácha, já jsem na to osobně zvědavej, no jasně, jeho tým, tamhle padouchu, už tam na mě krásně čekají, ty krásu musím se přiznat, tak vojí docela dost umějí střílet, hlavně je hustý, jak vidíte ty kulky, ty krásu, abych se přiznal. To se mi celkem líbí, ale moc se mi nelíbí, že doma je mě fakt zabili. Co se děje, kámo? Já doma nemůžu je zabít prostě. Kdy už tamhle toho týpka zabiju? Kámo, dobrý, konečně jeden. Tamhle druhý, kámo, trefíš se, tref se. Musíš ho zabít už. Dostaň ho. Kolik chce, kámo? Kolik HPček ještě mu musím ubrat? To mi... Kámo, co je? Prostě já se netrefím. Co se děje? Mám tu nejhorší mušku, co mu... Dobrý, už jsem si říkal, ty krásu, že ho asi nezabiju. A hlavně ty krásu, kolik těch ran potřeboval. To je fakt divný, ty krásu. No nicméně, my jsme tady zpátky hezky krásně v našem stroji času. A ten stroj času hezky ještě obohatíme tady touhletou věcičkou. Krásně tady máme všechny věci, co jsme sebrali. A jdem to zapnout. A zase the end, lidi. Příště budeme pokračovat dalším dobrodružstvím. Doufám, že se těšíte a my se uvidíme zase někdy příště. Tak zatím, čus.